Hezké odpoledne, milí rodiče. Už jsme se tady s panem Kršňákem trošičku zapovídali, protože téma online výuky je asi nekonečný a možná by taky stálo za to zvážit třeba zařadit do nějakých dalších rodinářů. Nicméně dneska jsme se tady s panem Kršňákem potkali už po druhé. Poprvé jsme se věnovali vlastně online světu předškolních dětí, kdy možná, když to tak trošičku shrnu, jsme dospěli k tomu, že pro předškolní děti je mnohem lepší jít na pískoviště a zkoumat písek, než sedět u obrazovky. Ale na druhou stranu se zase nic nestane, když si rodiče chtějí chviličku odpočinout a děti se můžou kouknout na nějakou pohádku na tabletu nebo na televizi a určitě to nějak zásadně neovlivní jejich vývoj. Dneska postoupíme trošičku dál, postoupíme ke starším dětem, kde si myslím, že už ta situace bude trošičku jiná, protože ty školní děti se nám už s tím online světem potkávají. No a bude na panu Kršňákovi, aby nám řekl, jak bychom se jako rodiče měli chovat, co bychom měli dělat, jak bychom měli jít dětem příkladem a případně nějaký i zásady nebo pravidla nebo spíš možná poznatky, doporučení, jak se v online světě těch školních dětí pohybovat. Takže vás vítám, pane Kršňáku, dobrý den a zároveň vám rovnou předávám slovo. Dobrý den. Já děkuji za úvod. Rád bych ještě vás na začátek poprosil, alespoň někoho, jestli byste si nezapli kameru, protože by mi dost vyhovovalo, kdybych mohl mluvit k živým lidem a nikoli ke čtverečkům. A děkuju. A tématem skutečně dneska budou školní děti. To znamená, spadají sem všechny ty otázky typu v kolika letech dětem koupit telefon, co sociální sítě, co počítačové hry a všechny další věci, které vás napadají. Děláme to tak, že já teď budu chvíli mluvit, ale pokud bude někdo z vás cítit potřebu mi do toho skočit, tak ať mi do toho skočí. Zapněte si mikrofon a prostě se rovnou zeptejte na to, co vás zajímá. Zvlášť v případě, že byste měli pocit, že to, co říkám, nedává smysl. Nebo že už jste to doma vyzkoušeli a nefungovalo vám to a potřebovali byste nějakým způsobem to probrat. To třeba, proč to nefungovalo. Ten školní věk se od toho předškolního liší v podstatě hlavně v tom, že dneska z nějakého záhadného důvodu, který není úplně jasný, když trochu jo, ale moc ne, máme představu, že v okamžiku, kdy dítě nastupuje do první třídy, tak je čas koupit mu mobilní telefon. Dokonce se dá slýchat od dětí, že s tím počítají. Že vlastně pro prvňáčky nebo nastupující prvňáčky je samozřejmé, že až půjdou do školy, tak dostanou mobil. Podobně jako dřív to byla třeba školní taška. To znamená, že v naší kultuře je teď stále častější nebo složitější nemít telefon, když dítě chodí do školy. Ten hlavní důvod, proč dětem kupujeme telefony v tomto věku, je strach rodičů. Ten argument je, že když dítě bude samo na ulici, tak potřebuje mobil, aby zůstalo, aby bylo v bezpečí. A to je dost jako nesmyslná věc, protože máme pocit, že když bude mít člověk mobil, tak se mu nic nestane. A zároveň to poukazuje na situaci naší společnosti, která považuje za samozřejmý,
že když se člověk pohybuje na ulici, tak je dosažitelný skrz internet. Je připojený. Vlastně nepovažujeme za možný nebo za představitelný ve většině případů, že dítě chodí po ulici samo a nedá se mu dovolat. Pro spoustu rodičů je tohleto těžký problém. A vyjadřuje to úroveň nebo hloubku závislosti na digitálních technologiích, kterou prožíváme my všichni, dospělí a samozřejmě i děti, které běhají kolem nás. To znamená, že od první třídy se považuje za normální, že dítě má mobil. Důvod je strach maminky nechat dítě bez mobilu. Ten strach nezmizí, protože v ten okamžik, kdy to dítě mobil dostane, je nahrazený strachem z toho, co to dítě bude na mobilu dělat. A to znamená, ten strach pokračuje dál. V té nejextrémnější podobě ten strach pokračuje způsobem, že dítě volá, když vychází ze školy, volá, když dojde na přechod. Pak to vypne, protože to je bezpečnější přecházet silnici bez zapnutého telefonu. A pak to zase zapne, když tu velkou silnici přešlo, aby zavolalo mamince, že teda přešlo tu velkou silnici. A pak volá po čtvrtý, že dojde domů. A to považujeme za normální. Stejně tak považujeme za normální, že mobil dítě zachrání, když ho někdo bude unášet. Jo, děti se v Čechách úplně neunášejí, ale jako my si to myslíme, že by se to mohlo stát a zachránit to mobil. Což z pohledu únosce je docela snadno jako vyřešitelný problém. A z pohledu stresu rodiče je to telefonní zařízení, který má sledovat vaše dítě, vlastně dost jako problematický, protože v okamžiku, kdy se tomu vybije baterka, tak vy začnete být neskutečně nervózní. A ta baterka se tomu vybije každý týden několikrát, pokud nebudete na to dítě dohlížet, aby si ten telefon nabilo. To znamená, že spoustu rodičů to řeší tím, že nainstalují do mobilu nějakou sledovací aplikaci, ať je to Family Link nebo Parental Control nebo něco takového, co umožňuje sledovat vaše dítě na vašem vlastním telefonu. To znamená, podobně jako mají čipy psy, tak vy v podstatě jako nahrajete aplikaci vašemu dítěti a jako naprogramujete tam cestu, kterou má jít ze školy. A potom vám pípne telefon pokaždé, když to dítě vykročí z cesty. Což je z hlediska toho, o čem se budeme bavit, a to je důvěra, nás neskutečně jako špatný pohyb. V okamžiku, kdy nedůvěřujete vašemu dítěti, že je schopný jako bezpečně dojít ze školy k vám domů, to znamená jít známou cestou 10, 20, 30 minut max a v klidu dorazit, tak mu těžko můžete důvěřovat, že zvládne pohybovat se po internetu, který je daleko nebezpečnější, daleko složitější. A celý to téma závislosti nebo trávení hodně času na digitálních technologiích souvisí s tím, že my jsme teď sestrojili společnost, ve které se bojíme pouštět naše děti ven. Stejně jako u těch předškolních dětí, u těch mladších školního věku platí, že to nejjednodušší řešení na to, aby děti neustále neseděly u obrazovky, je, aby byly venku. A platí to i teď během karantény. Jo, možná víc než předtím. O tom se pak můžeme bavit později, až budeme mít ten prostor na to si víc povídat. Takže tématem, který je možný řešit, nebo jedním z tématem tady toho školního věku je, jestli nainstalovat dětem nějaké sledovací zařízení nebo filtry nebo různé aplikace, které omezují jejich používání telefonu. A
Já se přikláním za to, abyste to nedělali. Můžete to zkusit u těch mladších dětí 7-8 let, kdy můžete nastavením nějakých filtrů omezit třeba to, aby na ně nevyskakovalo porno nebo nějaký jiný stránky, o kterých víte, že prostě nechcete, aby je vaše děti potkali. A co se týče porna, nejčastější věk, kdy se děti seznamují s tímhle tím obsahem, je tak 10, 11, 12 let. Jsou tam nějaké děti, které se s tím seznámí dřív, jo, řádově nějakých 15-20% dětí se s tím seznámí tak během jako 8. 9. roku života. Většinou, protože jim to někdo ukáže. A to, že jim ho ten někdo ukáže na svém telefonu nebo na svém tabletu, říká, že vy nemáte kapacitu to ukontrolovat, tomu zamezit. Vy můžete nastavit omezení pro telefon vašeho dítěte, ale nemůžete omezit telefony jako jeho kamarádů. To znamená, že míra kontroly, kterou jste schopni realizovat v kontextu dětí a internetu v tomto věku, je velmi omezená. A je dobrý s tím počítat. V okamžiku, kdy se člověk upne na to, že bude kontrolovat, mít dohled nad svýma dětma a nad vším, co dělají na internetu, tak brzo narazíte na to, že to nefunguje. Nefunguje to jednak dlouhodobě, podle výzkumu vyplývá, že děti, které mají hodně zakázaný internet nebo hodně omezený technologie, tak se potom na internetu chovají rizikověji, v okamžiku, kdy ho mají povolený, což může být 15 let a dál třeba, jo, nebo 18 a dál, to je jedno. Ale nefunguje to ani z toho hlediska, že ty děti budou nacházet způsoby, jak na internetu dělat svoje věci bez vás. A vás budou mít jako toho strašáka, kterýmu se musí vyhýbat. A to je něco, co nechcete. Protože všechny ty nebezpečí, které na internetu existují, které si dokážete představit a o kterých nechcete, aby je potkali vaše děti, tak ty tam skutečně jsou a vy je můžete vyřešit drtivý většině případů až post, díky tomu, že vám ty děti řeknou, že se jim ty problémy dějou. Jo, nevím, jestli se dneska dostaneme k filmu v síti, anebo jestli se k tomu dostaneme až příště. Je možný, že se k tomu dostaneme i později dneska. Ale aby byste mohli zabránit tomu, že se něco takového odehrává, tak se o to musíte dozvědět. A dozvíte se o tom jedině tak, že vám toto dítě řekne. Těžko se o tom dozvíte předem. Těžko můžete zvládnout, že byste kontrolovali vašemu dítěti všechny konverzace na všech sociálních sítích nebo dokonce na všech zařízeních, který má. To se vlastně nedá zvládnout časově. Jo, když si to představíte, příklad, chtěli byste mít kontrolu nad tím, jestli všechny videa všech youtuberů, který vaše dítě vidí, jsou v pohodě a neobsahují nějaké jako divné věci. Takže byste museli nakoukat všechny videa všech youtuberů, který potenciálně si vaše dítě může pustit. Což se jako nedá stihnout ani časově. Nehledě na to, že nechcete na ty videa koukat. Jo, jako to prostě nevydýcháte. A po 2 minutách poslouchání toho kluka nebo té holky by se vám z toho jalo špatně. Jo, to je jako psychicky náročný sledovat youtubery, když je člověk dospělý. Takže vy nemáte kapacitu to odfiltrovat. Aby se vám z tohohle toho udělalo jako dobře, tak si pustíte Beverly Hills. Jděte na YouTube a pusťte si něco, na co jste koukali, když jste byli mladý vy. Nebo si zkuste podívat na Toma a Jerryho. Jo, to je, což je permanentní zabíjení. Tam se 10 minut neděje nic jiného, než že jeden se snaží zabít toho druhého. A nic jiného tam, nebo nic jiného tam nejde. Když se na to podíváte očima rodiče, tak zjistíte, že to je vlastně něco, co byste jako nechtěli, aby vaši děti viděli. Nicméně vy jste to viděli. Když se podíváte na Beverly Hills, zjistíte, že to bylo stejně pitomý, jako jsou dnešní youtubeři.
A my jsme na to z nějakého důvodu koukali, bylo to pro nás důležitý a je dobrý si to připomenout, protože vás to sklidní. A dojde vám, že to není tak hrozný, na co děti koukají. Jo, z hlediska jako dospělého člověka to není úplně ideální, ale prostě dá se to. A vy máte kapacitu nebo možnost se dozvědět, co vaše děti na internetu dělají. Když si vytvoříte s nimi dostatečně důvěrný vztah a oni vám to řeknou. Když během tohoto období, o kterém se bavíme, to znamená 7 až 12, budete dostatečně zvědaví a zajímající se o to, co vaše děti na internetu dělají. Aniž byste to hodnotili, aniž byste se toho báli, aniž byste měli snahu to ukontrolovat v tom smyslu tohle jo, tohle ne, tohle jo, tohle ne. V okamžiku, kdy jako rodiče pustíte svoje děti na internet, ztrácíte kontrolu nad tím, jaký informace se k těm dětem dostávají. Úplně. Prostě to nemůžete ovlivnit. A je to složitá situace, protože na to ty děti psychicky nejsou připravený. Nejsou připravený na tuhle tu svobodu a nemůžou za ní nést zodpovědnost. Protože na to prostě nemají vytvořený mozek. Tuhle tu kontrolu člověk biologicky ztrácel někdy, jako rodič ztrácel někdy jako pubertě, někdy kolem 14., 15., 16., 17. roku najednou se začala objevovat mezera, kdy máma neměla přehled o tom, co se honí jejímu dítěti v hlavě. A najednou se to samé může dít v 7, 8, 9 letech. A abyste se to dozvěděli, musíte se tomu otevřít. Musíte být zvědaví na to, co novýho je ve světě youtuberů, co novýho je za počítačovou hru, co zrovna teď baví spolužáky vašich dětí. A povídat si o tom s nima. Děti v mladším školním věku to s rodičema velmi rádi sdílejí. Ale nezdílejí to, když mají pocit, že rodiče se bojejí, nebo že je chtějí vychovávat, že je chtějí přesvědčovat o tom, co je dobrý a co je špatný. Můžete jako rodiče doporučovat nějaký počítačový hry. Můžete doporučovat nějaký filmy. Můžete jako si s dětma pouštět pohádky, které vás baví, nebo filmy, které vás baví a chcete, aby je vaše děti viděly. A v mnoha případech to ty děti rádi zkouknou. V mnoha ne. Jo, zažil jsem třeba promítání Lucie Postrach ulice a pro první stupeň. A ty děti to vůbec nedávaly. Bylo to v rámci přestávačky ve škole a děti na konci prostě už se na to nedívalo ani jedno. Ani jedno to nedokoukalo. Protože ten film byl neskutečně pomalej, a vůbec nechápali, co se tam děje. Vůbec nechápali, že šestiletá holčička zůstane sama doma a s klíčema na krku běhá po sídlišti s partou starších dětí. Ti vůbec se s tím nestotožnili. Bylo to pro ně jako nějaký sci-fi, který je vůbec nezajímalo. Protože ten svět je prostě někde úplně jinde. A to se může běžně stát. I u vás a u vaší představy toho, že tohle je ten film, nebo ta pohádka, nebo ta hra, kterou vaše dítě za každou cenu musí vidět a znát. Nemusí. A ta inspirace, kterou dostává ve třídě, je daleko důležitější a silnější, než to, co mu nabízíte vy. To znamená, není vaší povinností projíždět celý internet a hledat ideální počítačové hry pro vaše děti. Protože tyhle počítačové hry, které je budou bavit, o těch se dozvědí ve škole. Vy jako nemusíte dělat žádný jako předvýběr. A to, co pak musíte dělat,
je, když vidíte, že to dítě si hraje tu počítačovou hru, si k němu ze zvědavosti sednout a chtít si nechat poradit, vyprávět, o co jde. V ideálním případě si to s ním zahrajte. To je důležitý, třeba pro kluky v kontextu akčních her. Jo, je možný, že váš syn 10-11 letý hraje Fortnite nebo jinou střílečku a vám je z toho špatně. Jsou dvě možnosti. Buď je důležitější ta vaše emoce, to znamená, vám je z toho špatně jako mámě. Tátové s tím většinou nemývají problém, jo, proto mluvím o matkách. Je vám z toho úplně špatně, protože prostě fakt nechcete a nechápete, proč by měl kluk jako běhat po Blízkém východě a střílet nepřátelé. Takže jedna možnost je, že ho poprosíte, aby hrál jinou hru. Ten okamžik musíte mluvit z vlastní emoce. Musíte mu říct, že je vám z toho fakt špatně. A že jako vás to vlastně jako bolí uvnitř. Argument typu není to správně nebo nelíbí se mi to, není dostatečný. Jediné, co může fungovat, aby ten kluk začal přemýšlet o tom, že to fakt nebude dělat, je, když bude cítit, že ta máma mluví jako doopravdy z vlastní emoce. Protože vás má rád a nechce, abyste trpěli. Takže pokud skutečně trpíte, protože hraje nějakou akční počítačovou hru, otázka pro vás, jestli je to tak jako strašný, tak to můžete zvrátit tím, že prostě budete mluvit o své emoci. A pak s tím dítětem jako zabředáváte do debaty o tom, co to znamená mít emoce, co to znamená vyjádřit vlastní potřeby a že potřebujete vyřešit tady tu konfliktní situaci. V určitém věku vám to dítě vyhoví, v určitém věku vám nevyhoví. A pak je druhá možnost, a to je tu emoci si prohlídnout víc jako dovnitř. A ta spočívá v tom, že vy respektujete tu svoji emoci, přijmete ji. Nechápete, proč to dítě hraje v akční počítačovou hru, ve které má potřebu zabíjet monstra nebo zabíjet vojáky. Ale smíříte se s tím, že to tak má a budete se snažit tu emoci vlastně jako dostat ze sebe, vyrovnat se s ní. A to se dělá tak, že se vedle toho dítěte posadíte a koukáte se, jak hraje. 5 minut. A přitom myslíte na sebe a nemusíte nic říkat. A když je vám z toho už jako hodně špatně, tak odejdete beze slova. A další den zase. A pak zase. A pak zase. A ono se to postupně zlepšuje. A pak v jeden den řeknete, hele, můžu si to zkusit? Jo, jakou si mám vzít brokovnici? A jak se střílí? Jo, a jak se pohybuje? A najednou zjistíte, že jako dokážete tu hru hrát. Vy nedokážete hrát dobře. Ani to nepotřebujete. Vy potřebujete komunikovat se svým synem o jeho věcech, o jeho světě. A v okamžiku, kdy do toho světa vlezete, kdy on vás do něj pustí, tak se mezi váma vytvoří jako velmi silný pouto a je otevřená komunikace ohledně věcí, které se odehrávají v kyberprostoru. To znamená, pokud by potom nebo paralelně měl nějaký problém třeba s kyberšikanou nebo s něčím na sociálních sítích, tak vám to řekne, protože ví, že se o něj zajímáte. A zajímáte se i o tu jeho část, která je virtuální, která spočívá v tom, co on dělá a prožívá na internetu. Protože to, co tam prožívá, je skutečný. Jo, to není nějaká virtuální hra, která se nepočítá do života. To se počítá do života, zvlášť když tomu věnuje 2-3 hodiny každý den.
Nemluvě o té situaci, kdy tomu věnuje 8 hodin každý den, jo, to už se sakra počítá do života. A pro něj je to skutečný. A tu angličtinu, kterou se tam naučí, to je skutečná angličtina. Jo, jeden z velkých problémů, který dneska existuje ve školství, mají angličtinářky. Jo, protože dřív nebo později přijdou na to, že celá ta vlastně jako to jádro jejich výuky je mimo. Protože dnešní děti, stejně jako drtivá většina dospělých, zvládnou mluvit anglicky i bez gramatiky. A vlastně gramatiku k tomu, aby se dorozuměli s cizincem, vůbec nepotřebují. A to, že se dorozumějí, to se děti dneska učí v počítačových hrách a na internetu. Přirozeně. Stejně tak se děti učí na internetu něco splnit, něco dokázat. Něco jako velkého. Třeba zachránit svět. Jedna z věcí, kterou kluci potřebují prožít, je stát se hrdinou. Zažít kontakt s hrdinstvím jako takovým, jako archetypem hrdiny. To se dá udělat tím, že buď jsou v kontaktu s nějakýma mužema, kteří jsou hrdinové, a ty jim to ukážou, co to znamená být hrdinou. Ale to je v naší společnosti problém, protože tady být hrdinou je dost těžký i pro člověka, který mu je 40. Jo, vlastně hrdinství se limitovalo na pár profesí, typu hasiči. A ty ještě navíc jako jsou jenom tak jako někde schovaný, že to není ani moc tak jako moc vidět. A to znamená, že mladí kluci dneska nemají úplně milion jako způsobů, jak se setkat s hrdinstvím, jak si to zažít. A nahrazují si to v počítačových hrách, kde můžou, když tomu věnují dostatek času a dostatek energie a pozornosti, se stát fakt dobrýma. Můžou vlastně něco jako dokázat, můžou se překonat, můžou se něco naučit. Jo, počítačové hry jsou nadizajnované tak, že ten hráč se vždycky pohybuje přesně na úrovni svých schopností. Ta hra ví, jak ten hráč je dobrý, jak mu to jde. A je vymyšlená tak, aby prostě ty protivníci nebo ta obtížnost byla těsně nad těma jeho schopnostma. Což je nejzábavnější. Kdyby to bylo moc jednoduché a ty schopnosti toho hráče byly nad tou hrou, tak ta hra je nudná. Kdyby to bylo moc těžký, tak ten hráč se musí moc snažit a dřív nebo později to vzdá. A to ty designéři těch her nechtějí. Ty designéři těch her chtějí, abyste hráli co nejvíc hodin, znova a znova a znova a znova. Takže vás to neustále drží na hraně toho, kdy to jako jde dobře, ale zároveň se musíte trošku překonávat. A to je přesně hranice, kde to je zábavný. A kde ten kluk se postupně jako zlepšuje, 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 až se stane mistrem. A tady existuje něco důležitého, tady je důležité si uvědomit něco jako podstatného, a to je stádium mistrovství. Když vy se něco naučíte dělat v 8, 9, 10 letech, pak dobře, tak si to chcete užít. Musíte si dát jako dovolit teďkon půl roku se nic nového neučit a užívat si, že to fakt umíte. A abyste se nasytili tím pocitem toho vítězství, že jste to fakt dokázali. A tohle je velmi důležité si jako uvědomit a promyslet, protože to dělá, že člověk, když si tohleto zažije, potom ví, jaký to je být v něčem dobrý a usiluje o to i v dalších aspektech života. Kdežto, když tohle nikdy člověk nezažije ve svém dětství, tak si zvykne na to, že je vždycky v něčem takový, jako ve všem takový průměrný. Že vlastně nikdy není v ničem mistr.
a že to je normální. A jeden ze systémů nebo jedna z her, který tohleto jako produkují, se jmenuje škola. Na základní škole člověk nikdy není na konci. Základní škola je 9 levelů, který když dokončíte, tak hned víte, že je další level. Jakmile se ve škole něco naučíte, tak vám hned řeknou, že tady je nová látka, kterou zase neumíte. Jo. Vždycky jsou tady třeťáci, kteří jsou o dost lepší než druháci. Takže když jste druhák, jsou tady ty velký třeťáci, ale pak jsou tady ty velký páťáci. Pak jsou tady ty deváťáci. Ale teď jste jako ten deváťák. A teď jako strávíte rok tím, že jste totálně vystresovaný z něčeho, co se jmenuje přijímací zkoušky. Bu, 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 A teď jako vlezete na střední školu a tam jste zase v prváku. A teď to je teprve jenom jako střední škola, pak je ještě vysoká. Jo. Pak jsou lidi, kteří jako tuhle tu hru vydrží hrát celý život. Ty mají potom kolem svého jména v 60 letech spoustu písmenek. No. A to je jako to je jediná hra. A tady ta hra, tu je třeba taky promyslet. Pak se o tom můžeme bavit dál, protože ta dělá. Ta vytváří ten způsob, jakým člověk interaguje s informacemi kolem sebe. Jak moc aktivní, jak moc tvořivý, jak moc flexibilní a jak moc sebevědomý je v práci s informacemi, v práci s faktama, s příběhama, se situacema. A tohle všechno se digitalizací společnosti proměňuje. To, co teď zažíváme v rámci distanční výuky, je jako velký krok směrem k tomu, že společnost, která byla založena na knihtisku, přejde ještě víc do závislosti nebo do vycházení z počítačů. Pak se o tom můžeme bavit teď jako zpátky do domácnosti. Protože to, co vy děláte ve školních letech s vašima dětma, je, že učíte děti, jak se postavit k internetu, k digitálním zařízením. A to, co jim předáváte, je vědomí, že se to dá vypnout. Že jsou to oni, kdo kontroluje, kdo má moc nad tím, kdy to bude zapnutý a kdy to bude vypnutý. Že jsou to oni, kdo má moc rozhodnout, jestli nějaká informace, která k ním přijde z internetu, je pravdivá nebo není. A to je důležitý, protože když je to nenaučíme, tak když jim to tady v tom věku nepředáte, tak oni si to vůbec neuvědomějí, protože jde o generaci, která už se narodila do věku, kdy internet je přirozeně zapnutý pořád. A nikdo si neplánuje ho vypnout. A nikdo jako se jako o tom nepřemýšlí, že by neměl být přístupný online 24 hodin 7 dní v týdnu. Málo kdo z vás chodí ven bez mobilního telefonu. Nebo jezdí na víkendy bez mobilního telefonu. A málo kdo z vás nekontroluje maily po 3. hodině odpolední. Tak, aby si řekl, jsou 3, teď už prostě jako na maily nepůjdu. Málo kdo z vás nemá žádnou sociální síť. A oni to mají ještě jako extrémně v tom, že pro ně je to přirozený. Stejně jako pro vás třeba vodovod. Jo, prostě jako když by se budeme bavit o telefonech a shodneme se na tom, že není důvod, aby děti měly přístup k mobilům po 7. hodině večer, dejme tomu. Zvlášť, když je jim třeba 9 nebo 10. Tak stejně tak by mohlo platit, že když jdete spát, nepotřebujete vodovodu, nepotřebujete vodovod. Takže byste měli jít do koupelny a vypnout přívod vody. Takže nebudete tu technologii potřebovat přes noc.
Jo. A teď to ale nikdo z nás nedělá. Odvod je technologie z počátku 20. století. Jo. Internet je technologie z počátku 21. století. A přijde nám normální, že chceme naše děti naučit, kdy na internetu nebudou. A součástí toho učení je prozkoumávání, jak to můžeme mít my. Jak to vlastně udělat, aby jsme telefon nebo internet vypli taky pro nás. A je to těžký. Jo, je to těžký. Já jsem třeba teď totálně jako zaháčkovaný informacemi o covidu. Jo, z nějakého důvodu. Vím, že to není zdravý to číst. Vím, že to není vůbec užitečný. A stejně každý den přečtu pár jako článků o něčem, co vím, že akorát jako mi způsobí prostě jako těžší myšlenky. Úplně zbytečně. Jo, ale to téma je tak velký, tak fascinující, že to prostě musím číst. A rád bych to nedělal, jo, ale prostě to dělám. A je dobrý si prohlídnout, jestli vy sami zvládnete hrát určitý hry, kdy nebudete online. Dobrý jsou víkendy bez telefonu. Když jedete na výlet, neberte si telefon. Celá rodina, nikdo. Jo, to zvládnete. Před 20 nebo 30 lety byste to taky zvládli. Nepotřebujete fotky. Fakt ne. A když jedete na výlet a děláte si fotky, a když si zvlášť, když si jich děláte hodně, tak váš mozek štří energii a ty fotky a ty obrazy, které si vyfotí, tak neukládá do krátkodobé paměti. Ukládá tu cestu do toho adresáře. Víte, kde ty fotky máte. A proto se na ně kdykoliv můžete podívat. Ale nemáte je v sobě. Protože vaše krátkodobá paměť šetřila energii a byla vypnutá v okamžiku, kdy jste fotili. Tím pádem se to pak nemůže přepsat do dlouhodobé paměti. Tím pádem ty fotky, které jste si udělali, tak ty jste nezažili. Vaše tělo na ně nemá žádnou vzpomínku. Váš mozek zná jenom adresář, kde ta fotka je. A podobný princip, a budeme se o tom bavit hodně příště, se odehrává vlastně ve všech aspektech současného života, současného vnímání, současného cítění, který probíhají v kontextu internetu. Budeme se o tom bavit příště, protože děti, kterých se to hlavně týká, jsou ty starší, to znamená 12 a vejš. A je to téma digitální identity, který hodně souvisí s tím hledáním vlastní identity a vlastního bytí a vlastního tvaru já, nebo toho, co znamená být člověkem. A je toto téma na tu příští přednášku. Teďkon, to, co řešíme dneska, je vlastně takové jako mezi, taková příprava na to, aby ty děti měly nástroje tohleto ustát. A ty spočívají v tom, že je na jednu stranu nějakým způsobem omezíte používání technologií, ale na druhou stranu jim předáváte moc ty technologie ovládat. A ten klíčový nástroj, kterým se tohleto dosahuje, a který zároveň buduje vzájemnou důvěru, kterou potřebujete k tomu, aby se vám děti svěřily s těma problémama potenciálníma, je rodinná dohoda. Hned jak dítě dostává mobil, pokud ho už má, tak prostě teď on čím dřív začnete, tím líp, co se týče věku, tak si s dětma sednete a vymyslíte si pravidla pro používání technologií u vás doma.
nemůžete zamezit digitalizaci společnosti ve světě. Na to prostě nemáte nikdo kapacitu. Nikdo, žádný člověk na to nemá kapacitu. Jo? Ani šéfové Google nebo Facebooku nebo Amazonu prostě to neřídí. Ale u vás doma to uřídit můžete. Na nejdřív si s partnerem sednete, s partnerkou, a vymyslíte, nebo nahlídnete, prohlídnete si, jak vlastně technologie u vás doma fungují. Potřebujete nebo stává se, že používáte telefony nebo tablety při večeři? Máte doma zapnutou televizi na pozadí, jen tak, aniž by se na ní někdo koukal? Potřebujete, když někam jedete, mít zapnutou GPSku? Ano nebo ne? A podobné věci. Jo, všechny možné technologie se počítají. Všechny, včetně televize, včetně rádia. Prohlídněte si, jak to máte. Prohlídněte si, jak to mají vaše děti. A teď to dáte dohromady tak, aby z toho vznikly konkrétní období, konkrétní časy, konkrétní jako situace, ve kterých se ty technologie používají. A zároveň místa, ve kterých se nepoužívají. Jo, to, co udělal mobilní telefon oproti pevné lince, je, že najednou všichni máme telefony pořád. Tak ten pohyb, který nastává teďkon v rámci duševního zdraví, je zase z toho chytrého telefonu mobilního udělat pevnou linku. Zvlášť v kontextu dětí typu 7, 8, 9 let. Je nějaký konkrétní místo v bytě, který se používá na to, aby si tady seděl a hrál si na počítači. Ideálně v obejváku. Jo, čím později se ty technologie přenášejí do dětských pokojíčků, tím líp. Když je to v obýváku, máte o tom přehled. Víte, na co to dítě kouká. Víte, jak je tam dlouho. A můžete dohlídnout, jestli, když jste se dohodli, že to bude hodina denně, to opravdu bude hodina denně. Je lepší, když se postupně to dítě učí, si ten čas omezit samo. Vy jste se v rámci té rodinné dohody dohodli na nějakém čase X, prostě hodina třeba. Neřeknu konkrétní čas. A teď se jako hodí, aby to dítě postupně se naučilo to vypínat. Dělá se to tak, že 5 minut nebo 10 minut do toho limitu mu zazvoní budík, který ho upozorní na to, že za 10 minut nebo za 5 minut to vypne. A pak v těch prvních týdnech a měsících po tom, co jste tu dohodu uzavřeli, vy musíte jako mu to ještě připomenout. Jinak toto dítě nevypne. Většinou. Můžete tam nastavit nějakou aplikaci, která mu to vypne, ale nedoporučuju to, protože tím pádem ho učíte, že zodpovědnost za to vypnutí má ten stroj a ne ono. A vy chcete právě ten opak. Vy mu chcete postupně přidat schopnost to vypnout. A zároveň jako důvěru, že to vypne, že si to ohlídá samo. Takže ten čas, který u vás doma bude fungovat jako ten limitní, ten si musíte dohodnout vzájemně a musí to být dohoda. Nesmí to být tak, že vy ten čas vymyslíte a přikážete to tomu dítěti, protože to nefunguje. A ta dohoda znamená, jako to, že to je dohoda, znamená, že teď tady Helena se přihlásila, nebo jo, ne. Kvůli tomu ta dohoda znamená, že to vyhovuje jak tomu dítěti, tak vám. Takže na začátku vy se zeptáte, kolik hodin by tam potřebovalo být, aby bylo spokojený. A on řekne třeba 4. A vy řeknete, no tak to ne, že to je moc prostě. Tak já navrhuji půl hodiny denně. A to dítě řekne, no tak 3. A vy řeknete, ne, tak 40 minut, ale víc pak ne. A nakonec vy komunikujete hodinu a čtvrt. S tím, že jste do toho šli, že hodina by byla OK. Mezi hodinou a čtvrt a hodinou není žádný rozdíl, ale z pohledu dítěte na vás právě vyhrálo 3/4 hodiny. Což fakt ví a oceňuje.
Jo, protože dítě tady v té komunikaci moc dobře tuší, že vy jste mocnější než ono. A jste. Vy jako rodiče jste prostě mocnější než vaše děti. A to dítě nemá šanci jako jít do stávky nebo způsobit revoluci, protože na vás existenčně závislí a víte, ví to, kromě toho, že vás miluje. Takže ani jako nechce jít proti vám. A proto je tohle velmi citlivý, protože vy musíte z té své mocenské pozice sejít dolů. Jakmile budete tu moc na ní trvat a budete ji aplikovat, tak nedojde k té dohodě. Tak, aby to byla doopravdová dohoda. A takže v rámci tady té komunikace ohledně digitálních technologií doma, nebo ohledně úklidu digitálních technologií u vás doma, se zároveň rozvíjí jako komunikace o mocenské struktuře vaší rodiny. A proto je fajn, aby v té smlouvě byl bod, který říká, co máte změnit vy na svém chování. To dítě může od vás něco chtít, může jako potřebovat něco, co zatím nemá, vy třeba ani nevíte, že to potřebuje. A teď byste to do té smlouvy mohli dát, aby se to vyrovnalo, aby tam byl taky nějaký požadavek na vás. A ten může být třeba v tom smyslu, že nechtějí, aby táta, když přijde z práce, hned šel k počítači. Chtějí si s ním hrát. Nebo jíte jako jenom zdravé jídlo, ale děti chtějí chemickou zmrzlinu. Nebo párek. Jo, tak prostě jednou za 14 dní budou mít k večeři párek, protože mají prostě pocit, že párek z hořčicí je super. Jo, a u vás doma se zrovna párky nejedí. Tak řeknete, no tak jako jo, tak jako novej kůň by jako byl problém, ale párky jako kupovat zvládneme, takže prostě ve smlouvě budeš víc, že jednou za 14 dní ti udělám k večeři párek. Není žádný problém. A tím pádem do té dohody můžete zahrnout jako cokoliv. A důležitý není, jestli se ta dohoda potom stoprocentně dodržuje. Důležitý je, že vzniknul komunikační kanál, prostředí, ve kterém vy se bavíte se svýma dětma ohledně témat, které souvisejí s kyberprostorem. A potažmo s nějakýma dalšíma tématama. Jo? To už je na vás. To už je na vás. A to znamená, že to téma dětí a technologií v tom školním věku je takovým hřištěm, na kterým se bavíme s našima dětma. O tom, jak se mají. Berte technologie jako okno do jejich světa. Berte to jako místo, kde můžete prozkoumávat, kdo je vaše dítě. A proto v té smlouvě je uvedený, že třeba za 3 měsíce, musí tam být nějaká lhůta, aby se ta dohoda mohla zaběhnout. Kdokoliv může znova vyvolat dohadování té smlouvy a změnit nějaký bod, když mu nevyhovuje. Včetně dětí. Jo? Je důležité, aby ta smlouva byla někde vytištěná a visela někde prostě v pevný, jako v pevný podepsaný formě. A učíte děti, co to znamená smlouva, učíte, co to znamená dohodnout si pravidla, učíte, co to znamená něco podepsat a dáváte jim moc ty pravidla měnit. Určovat, jak to doma funguje, což je něco, co málo kdo z nás měl. Ale tím jim dáváte moc určovat, jak fungují pravidla v kyberprostoru. Což je důležitý, protože součástí tohoto těch diskuzí je taky samozřejmě vyučování o tom, jak to funguje v kyberprostoru. Že jsou nějaký pravidla, který je dobrý dodržovat. Třeba jsou tam nějaký přihlašovací hesla. Potřebujete vašim dětem vysvětlit, že ty přihlašovací hesla se nikomu neříkají. Potřebujete je naučit, jak ty přihlašovací hesla vyrábět, aby byly jako bezpečné, aby to nebylo 1, 2, 3, 4, 5. A potřebujete jim říct, že jsou určitý data, které se na internetu nesdílejí, jako je jméno, věk, adresa, kam chodí do školy, kdo jsou jejich rodiče, telefonní číslo a tak dále, a tak dále.
A pak ty, hlavně ty přístupové hesla, které si děti rádi posílají v rámci nějakých počítačových her nebo prostředích a pak přicházejí o účty. Potřebujete jim vysvětlit, jak fungují mikroplatby v počítačových hrách, že ty věci nejsou zadarmo, i když se třeba tváří zadarmo. Potřebujete jim vysvětlit, že na určitý vyskakovací okna se prostě nekliká. A že když nevědí, tak za váma můžou přijít. Ať se děje cokoliv. Jo, že prostě je, kyberprostor je složitý prostor a může tam dojít k nějakému přešlapu, k nějakému omylu, k nějaké chybě. A za to se nestřílí. Ale když děláš nějakou chybu nebo budeš mít pocit, že se děje něco divného, přijď mi to říct. Protože já ti to pomůžu vyřešit. Proto taky v té smlouvě může být explicitně řečeno, že máte přístup k jejich sociálním sítím nebo k jejich účtům. Děti nemají žádný problém to s váma sdílet. Jo, až do určitého věku, kdy v rámci puberty potřebují určitou dávku soukromí a pak to s váma sdílet přestanou. A vy se o tom jako buď dozvíte, nebo nedozvíte. Ale čím lepší bude komunikace mezi váma a dětma, tím spíš se o tom dozvíte. Zároveň je dobrý v té smlouvě mít uvedený od začátku, jaký jsou případné postihy za to, když ta smlouva se neplní. Už jsem říkal, že není úplně důležité, jestli se dodržuje nebo ne. To se týká hlavně toho času, což je někdy dost komplikovaný jako dodržovat. A v současné době je vlastně jako nemožné se dohodnout na nějaký smysluplný hodině, protože samozřejmě se do toho počítá i distanční výuka. Jo, to znamená, pokud vaše dítě má tu smůlu, že tráví 4-5 hodin denně na počítači, jako na počítači díky škole, tak prostě se najednou dostáváme na 6-7 hodin denně. A to je šílený. Jo, to je jako šílený. To je prostě jako šachmat. A můžeme se o tom potom bavit, co to znamená, co se s tím dá dělat, ale v principu se s tím dá dělat jedině to, že proměníme totálně naší společnost a to, jak funguje. No, takže to je potom jako hodně filozofický. Ale k těm postihům. Hodí se zavíst časovou banku, kam se zapisují ty hodiny, které to dítě jako nezvládlo vyhrát. Jo, nebo nemohlo použít, třeba protože z časových důvodů to nevyšlo. Takže když si ten den hrálo třeba jenom půl hodiny místo hodiny, tak se mu připíše půl hodina do banky. A pak má třeba o víkendu nebo jednou za 14 dní možnost hrát třeba 4 hodiny v kuse. Jo, vyčerpat si ty peníze z banky do nějaký, jako, do nějaký nějakým větším množství. Tak, aby si mohlo užít, že bude hrát víc, než obyčejně hraje. To je dobrý k tomu, že my většinou nemáme úplně přehled o tom, jak ta hra odcejpá a v Minecraftu se třeba za půl hodiny toho moc udělat nedá. No, takže když vy malému dítěti po půl hodině vypnete telefon nebo tablet, tak on je vlastně od toho odchází hodně neuspokojený. A pak je dobrý, když má někdy příležitost hrát trochu díl. V té bance to může být vypsaný a zároveň je to prostě způsob, jakým je učíte pracovat s časem, jakým je učíte nějakým způsobem dělat si systém zacházení s technologiemi, což se hodí i teď v kontextu distanční výuky. A tam může být ten postih v tom, že když teda překročilo tu hodinu, tak se mu dvojnásobek toho překročení odečítá. V okamžiku, kdy prostě se dostane na nějakou míru typu -5 hodin, tak má týden bez technologií. U školních dětí v tom raném školním věku do 12 let, dejme tomu, je to v pohodě, když nějaký takovýhle tresty pobytu jako se odehrávají. Není to úplně produktivní, když berete telefon nebo tablet puberťákovi. Tam už to nedělejte. Jo, tam byste si tu důvěru úplně zničili, protože mu prostě berete kontakt se světem a potom se budeme bavit příště. Ale
říct 9-10 letému dítěti, hele, teď on týden nebudeš na počítači, jako není žádný problém. Naopak se to možná hodí někdy udělat, protože v případě, že byste viděli, že ta reakce na to je příliš jako psychózní, to znamená, to dítě začne jako hodně vyšilovat, tak je to jeden z příznaků potenciální závislosti na technologiích. Jo, pokud to dítě prostě přejde do nějaký totální paniky, protože najednou jako nebude moct být na počítači nebo na telefonu, tak je to jeden z těch signálů. Těch signálů je víc. Jo. Jeden z nich je, že dítě potřebuje čím dál jako stále víc a víc a víc a víc času na to, aby bylo uspokojení. S čím souvisí taková zajímavá věc, kterou někteří rodiče dělají, a to je, že jednou za půl roku, za rok pořádají pařící víkend, kdy si dítě může pozvat kamarády a hrát neomezeně. A když myslím neomezeně, tak jako myslím neomezeně. Jo, takže mi jeden tatínek vyprávěl, že za ním v jednu v noci přišly děti, jestli už můžou jít spát. A on jim říkal, ne, do dvou, řekli jsme do dvou, mažte zpátky a budete pařit dál. Prostě. Tak, aby opravdu jako úplně odpadli. Jo, úplně nejvíc prostě. Aby jim z toho bylo špatně. Jo, to, že budou úplně bílí, bude se jim točit hlava, prostě budou mít hlad, budou zvracet, prostě co já vím, jo. Prostě všechno tohle to se může stát, ať si to zažijou. No, ať mají prostě pocit, že to jako nebylo dobrý. Teď se to částečně děje s distanční výukou. Hodně se to taky děje s mobilama u menších dětí, třeba první, druhá třída. Jo, že dítě chce mobil, dostane mobil, má ho měsíc, dva, než ho rozbije nebo ztratí, ale za ten měsíc, dva stihne přijít na to, že ho vlastně vůbec ničemu nepotřeboval. Že to byl jenom nějaký pocit, který mělo, že ho potřebuje. A pak je třeba rok, dva klid. No, už jsem to párkrát slyšel, tohle to vyprávět od rodičů, že prostě koupili mobil jako v první třídě, ve druhé třídě, protože strašně ho potřebovala. A pak najednou ho nepotřebovala. 2 roky. A zpátky k té rodinné dohodě. Jedna z věcí, co se taky hodí, ale je to dost náročné na organizaci, ale je to nejlepší, když se to povede udělat. A když se to povede udělat v případě, že vaše dítě má nějakou partu, ze kterou chodí ven, pak je dobrý se s těma rodičima domluvit od těch ostatních dětí a zkusit zavíst hrací týdny a nehrací týdny. A když to dokážete sladit tak, aby ten nehrací týden byl pro celou tu partu najednou, tak oni pak budou mít ty první dva nehrací dny takový jako lehký detox, kdy budou nervózní a trošku se budou nudit a nebudou vědět, co by vlastně jako měli dělat. Ale potom si najdou nějakou jinou zábavu. Vlastně sami přijdou na to, že můžou dělat něco jiného, něco, co není online. Nefunguje to, když je to hrací den a nehrací den, hrací den, nehrací den. Je potřeba, aby to období bylo větší. Aby to dítě mělo prostě příležitost objevit svůj vnitřní svět, objevit něco, co vychází z něj a nesouvisí to s onlinem. A to něco dělat. No, což je prostě v současné době složitý, ale v principu jde o to, jako vyhnat děti ven a ať tam jsou a tam ať si dělají svoje věci. Já myslím, že teď jsem, nevím, jestli jsem dořekl úplně všechno, je jasný, jako všechny detaily kolem této rodinné dohody, můžeme tedy začít debatu nebo otázky tady od toho tématu, nebo pokud je nějaká jiná otázka k něčemu jinému, co jsem nedopověděl, anebo k něčemu ještě úplně jinému, tak asi už bych to otevřel i na vaše dotazy.
Takže žádný dotazy nejsou? Já si můžu jenom to vstoupit. Já u svého syna pozoruju, že hraní her u něj má i ten vliv, že v podstatě ty výrobci těch her se snaží ty hry vyrábět tak, aby si ty závisláky vytvářely i z hlediska toho času stráveného a záměrně ty hry dělají tak, aby vlastně za tu půl hodinu se nedalo nic udělat. Takže vlastně, když mu nechám tu půl hodinu, hraj si hru, tak nejenom to, že odchází neuspokojený, ale on absolutně se neposunul tam dál z hlediska takových těch jednotlivých skoků v rámci toho žebříčku. Takže to za sebe vnímá jako ztrátu času a naopak, když ukončí tu hru, protože je to třeba nějaká kolektivní a skončí dřív, tak naopak dostane ještě zářez od toho výrobce za to, že prostě teďka 2 hodiny nesmíš hrát nebo prostě den nemůžeš hrát, jo, nějaký ten ban. A to je prostě z hlediska té výroby, té závislosti těch dětí je úplně hrozný, jo, protože on v podstatě je obětí té hry, kterou jako chce hrát, ale hlavně se chce posunout někam dál. A zároveň já jako rodič, kdykoliv do toho zasáhnu, řeknu mu, pojď, teďka je prostě jídlo, teď je večeře, nebo pojď se najíst, tak on nemůže, protože i kdyby měl hlad, tak ve chvíli, kdy ukončí tu hru, tak vlastně dostane ten zářez od toho výrobce, protože odešel mu zbrzo, zkazí to tomu týmu, takže obětí v tom čase, než se prostě dohraje ta hra, než skončí ten časový úsek, který na tu hru je vystavený. Jo, takže jako to si myslím, že je hrozně ze strany jakoby těch výrobců, oni samozřejmě ví, proč to dělají, jo, vyrábí si další závisláky, kteří do toho vraží peníze a tak dále, ale je to prostě hodně nebezpečné. Jo, díky za poznámku. To je určitě jedno z těch témat, o kterém se bavit v kontextu her, protože přesně jak říkáte, jsou hry, kde v okamžiku, kdy to jeden z toho týmu vypne, tak je potrestaný celý tým. To znamená, není ani tak problémem třeba to, že by nemohl pár hodin hrát, protože to stejně jako už má vypršený čas, ale problém je, že on prostě v ten okamžik jako škodí svým kamarádům, který můžou hrát, ale najednou nemůžou, protože on jako odpad. A je tam prostě tohle, co se děje. Je to přesně ten důvod, který popisujete, to znamená, ano, průmysl počítačových her je už dávno větší než průmysl filmů a roste to. To znamená, a bude to růst víc a víc, zvlášť pokud bychom prostě zůstali takhle na home office a tohle byla jedna z budoucností, tak dřív nebo později například zaniknou profesionální sporty a přejde se prostě na počítačové sporty. Protože jako jestli hrát fotbal v televizi, anebo hrát fotbal na počítači, to je jednodušší hrát fotbal na počítači, tam se dá vydělat víc peněz. A výsledkem bude, že samozřejmě děti budou chtít vydělávat peníze na počítači. A to je budoucnost. To je 21. století. To jako nikdo neříká, jako nikdo nepočítá s tím, že by v příštích 10, 20, 30 letech nebyla drtivá většina pracovních pozic spojená s počítačem. A jestli má někdo dojem, že práce v korporátu je něco jiného než velká počítačová hra, tak nechápe, kde pracuje. No, protože korporát je jako místo, kde se posílají informace z jedné obrazovky na druhou obrazovku, ale to, jestli ty informace mají podobu akční počítačové hry anebo Excelových a PowerPointových prezentací, to je sekundární. A většina korporátů nic nevyrábí. Vyrábí jenom datové soubory. To znamená, jako dneska žijeme v digitální společnosti, kde se prostě jako půlka z nás nebo tři čtvrtiny z nás živěji prací na počítači. A to je pro děti znamení, že stát se youtuberem nebo stát se profesionálním hráčem počítačové hry je nejenom možný, ale taky žádoucí. Protože vy svojí prací jako nevyděláte tolik peněz jako nejlepší hráč CSK na světě.
Ani náhodou. Jo, nemluvě o takových platformách, jako je Twitch. V budoucnosti YouTube je streaming. Proudění, což znamená, teď to provádíme, já to teď provádím. Ale tak jako po starou, trošku jako v rámci naší generace, ve skutečnosti by to mělo být tak, že já budu mluvit. Vy se sem připojíte, budete mi posílat srdíčka do chatu, chat skoro nepoužíváte, jo, protože jste prostě stará generace, přesně takhle lajkovat, děkuju. Ale jako takovým proudem, že to ani nestíháte sledovat, jo, a ještě mi přitom budete posílat peníze. Když řeknu něco vtipného, tak prostě kliknete na čudlík a mi přijde 50 korun. A tohle je způsob, jakým si dneska jako začíná vydělávat spoustu lidí na živobytí. Český trh je malý, ale světový trh je potenciálně jako zatím nekonečný. A takže se dá vydělávat peníze tím, že sedíte doma, hrajete počítačové hry a přitom se natáčíte. Jo, to je jako legitimní pracovní pozice dneska. Při který se dají vydělat jako tisíce denně. A to děti vědí. A děti nemají, a z toho důvodu děti nemají žádný problém do toho jako skočit po hlavě a účastnit se třeba nějaký takovýhle jako besedy aktivně. A na rozdíl od nás, který třeba máme trošku jako blok, zapnout si mikrofon a začít najednou mluvit do televize, protože prostě to pro nás není přirozené, ale pro ně jo. Je tady otázka, kolik minut denně, které děti tráví na PC, je ještě v normě, pokud se to tak dá říct. Děkuji. No právě, že nedá. Jo, já to nikdy neříkám. Ta norma existuje v rámci americké psychiatrické asociace, existuje taková tabulka, která ale vůbec neodpovídá tomu, kolik dětí jako z výzkumu tráví na počítači. A důležitý je, abyste si to určila vy sama. Když vám to řeknu já jako odborník, nebo jako vy si myslíte, že já jsem odborník, takže já když řeknu nějaké číslo, tak vy budete mít pocit, že to je jako správně. A pak se kvůli tomu budete stresovat. A nemám vás na obrazovce, mám tam planety. A vy mě všichni ostatní vidíte, Dušané? Jo, tak to nevím, proč tam jsou planety. Když to číslo řeknu já jako odborník, tak vy se budete snažit to svoje fungování u vás doma nastavit podle toho, co já jsem řekl. A jsou rodiny, které pouštějí děti na počítač nebo na tablet nebo na telefon na půl hodiny týdně. A jsou rodiny, které jsou v pohodě se 2 hodinama denně. A já vám nebudu říkat, jak to má být. Já jenom říkám, že internet je přirozenou součástí naší reality. Že když si nainstalujete do svého telefonu nebo počítače aplikaci, která vám měří čas na různých platformách, a pak si můžete zkontrolovat, kolik času se strávili na Facebooku a kolik hodin jste četli mail a tak dále, tak zjistíte, že to jsou neskutečně velký část jako časy. A já chci, nebo moje rada je, abyste si sedli doma a sami to vymysleli. Sami si určili, kolik vám připadá v pohodě. Protože to je to, co musíme začít trénovat. A budeme se o tom víc bavit za těch 14 dní, až se budeme bavit o digitální identitě a o tom, jak chytrý algoritmy ovlivňují to, co si myslíme a to, jak cítíme. A protože to je to téma, kdy najednou obrazovka vám říká, jak to má být, co je správně a co je špatně. A jediný způsob, jak digitalizaci společnosti obstát, jak ve 21. století nestratit lidství, je
že si začneme věřit my sami sobě, že jsme schopní na to přijít. Takže vy musíte se nad tím zamyslet a sami si to doma rozvrhnout a vidět, jestli to funguje. A sledovat přitom vaše pocity. Ta rodinná dohoda není něco, co uzavřete za jeden večer. Dostanete se na výsledek. A už to bude fungovat. To je neustálý proces, ve kterém jde o to, že vy si to téma zvědomujete, prohlížíte a přemýšlíte o něm s vašima dětma dohromady. Jo, nemusíte být učitelka, která to všechno ví a pak to teprve předává dětem. Přicházejte na to společně. A chyby jsou dovolené. Jo, prostě když cítíte, že to bylo moc, tak to snížíte. Když cítíte, že to bylo málo, tak to zvýšíte. No, a není potřeba mít tu škatulku udělanou. A já hlavně jako nepotřebuju potom, jako já nebudu dohlížet na tom, jestli jste to u vás doma udělali dobře nebo špatně. Jo, mně to je jedno. Vy jste jako rodiče a máte svoje děti. A je to na vás. Já jako nemám jak to kontrolovat a nemám ani ambici to kontrolovat. Takže žádný takovýhle údaj radši neudávám. Když mám pocit, že už je počítačových her příliš, tablet schovám asi nové 8 a 10 let, jsem měl třeba i 2 hodiny, 2 dny nevzpomenul, že tablet existuje. Je to správný postup? No, je to správný postup. V těch 8-10 letech je to do velké míry na vás, zvlášť pokud se děje to, že si na něj nespomenou, tak není problém ho mít schovaný. Čím víc zábava dětí vychází z dětí samotných, tím je to lepší. A ta dohoda v těch mladších dětí spočívá hlavně v tom, že vy tam zahajujete tu diskuzi. Jo, ta dohoda potom ve 12, ve 13, jako začátkem puberty přestává fungovat, takže je dobrý zavíst, protože vy chcete vytvořit to prostředí, ve kterém se o těch věcech bavíte. A pokud je to takhle, že vy víte o vašich dětech, že vydrží i 2 dny bez tabletu, tak můžete zkusit ty pravidla vymyslet jinak. Můžete zkusit říct, hele, tady budete mít prostě nějaký budget týdenní, ten je prostě 5 hodin. A jak si ten budget rozvrhnete, jestli si jeden den vyplácáte 3 hodiny a druhý den 2 hodiny a pak budete mít 5 dní bez tabletů, tak to za mě dobrý. Jo. A pokud si to prostě rozvrhnete tak, že budete mít hodinu a hodinu a hodinu, no a teď učíte svoje děti pracovat s časem, učíte je se rozhodovat, učíte jako přemýšlet. Jo. A učíte je, a to je nejdůležitější, všímat si, že zrovna teďkon jsou na mobilu. Protože o to jde. O to jako vědomí vnímání, že teďkon dělám tuhle činnost. Že to není ta bezmyšlenkovitá věc, typu jsem 3 minuty na zastávce a vlastně ani nevím, že jsem si vytáhl mobil a koukám do mobilu. No, se to děje samo. Takže to má určitě to jako je pohodě, no. Zvážíš si, pokud o té pohodě. S tím, že ale v dnešní době ty počítačové hry jsou dobrý i z toho důvodu, že vybíjejí agresi. Jo, není to tak, že by počítačové hry generovaly úplně masový vrahy, to se neděje. Ty výzkumy na to jsou, protože se toho lidi bojejí prostě už 30 let. A předtím se toho báli v kontextu filmu a televize a v 50. letech v kontextu komiksů. To znamená, výzkumy na mediální vliv, na vznik masových vrahů mají velkou tradici a všechny prokázali, že se to jako neodehrává, že ty patologické, nebo hodně patologické věci vycházejí z něčeho úplně jiného, především ze vztahu k rodičům a k situaci v rodině. Ale dneska, pokud prostě vaše děti trvají na tom, že chtějí být na počítači a hrát s dětmi počítačové hry s ostatníma dětma,
tak ať je hrajou. Dokonce mi to přijde důležitější než školní docházka. To je jako natvrdo. V okamžiku, kdy prostě máte doma dítě, který už sledujete totální ztrátu motivace a schopnosti věnovat pozornost distanční výuce, tak za prvý si naordinujte domácí prázdniny. Prostě napište do školy, že teď si na týden berete prázdniny. Po co? No. Prostě vaše dítě už z toho jako, už mu z toho jebe, řeknu to natvrdo. A jako duševní stav vašeho dítěte je důležitější než neomluvený hodiny na vysvědčení. Jo, kromě toho, že by musel mít teda fakt odvahu, je tam jako napsat dnešní době. Takže to klidně přežijete. Ten papír stejně už nikdy nikdo neuvidí. A takže to je jedna možnost, vzít si prázdniny. Druhá možnost je nebrat to tak vážně. Jo, pokud prostě u vás doma jako nějakým, něco, jako jsou nějaké stresy v kontextu domácích úkolů nebo distanční výuky, což znamená hry na školu, která se odehrává na počítači, jo, je počítačová hra na školu, tak klid je důležitější než splněný domácí úkoly. Vždycky. A další věc, proč jsem o tom začal mluvit, jsou ty kamarádi. Jo? Pokud škola neumožňuje komunikovat, to znamená nevytváří nějaký společný jako mýty, kde si můžou povídat spolu ty děti, tak to zkuste zařídit vy. A pokud se to bude odehrávat v Minecraftu, tak ať se to odehrává v Minecraftu. Jo, ale jako je to prostředí, kde jsou spolu ty děti. Jo, mě třeba jako já mám hodinu, dám přestávku a ty děti mi řeknou, můžem tady bejt? Jo, nemůže, jako nevypnete to? Jo, aby jsme si prostě 5 minut, tady oni si chtějí 5 minut povídat se svýma kamarádama, bez učitele, bez dohledu, jen tak něčem prostě, jo, o čemkoliv, oni si nazdílejí obrazovku, ukazují si, jak si něco stahují, nějaký hry hrajou najednou, nebo jeden hraje, ostatní se dívají, něco, ale jsou spolu. Jo, a to je hodně klíčový v dnešní době. A když se vrátím zpátky k té distanční výuce, u nás to hra fungovala až do zavedení, teď je těžké pohlídat čas, zvláště když nemůžu s kamarády ven. No samozřejmě, no, to je prostě, že distanční výuka je šachmat, jako na ty dohody. Jasně, že jo. No, prostě. Jako teď jsme mě, teď to, o čem jsem mluvil, jakoby předstírá, že je ještě normální svět, který se někdy vrátí do běžných kolejí a my se budeme dál bavit o tom, že existuje normální školní docházka, která se neodehrává online. Nebo čas, kdy jsou děti ve škole online, je zanedbatelný. V rámci hodin něco prohlížejí nebo něco takového. Je dost možné, že to tak nebude. A proto jsme se tady na začátku předtím, jako třeba tohle ta beseda, bavili o vzdělávání. Protože tam jsou různý detaily, které vlastně připravují děti na to, aby jejich pohyb v kyberprostoru byl složitější nebo dokonce jako škodlivý. Jedna z věcí je známkování. V okamžiku, kdy děti naučíme, že známkování je důležitý, tak měníme jejich do okruhy související s odměnou a motivací a sebehodnotou. Stejným směrem, jako potom na sociálních sítích fungují lajky. To znamená, sbírání lajků na Facebooku nebo srdíček na Instagramu je naprosto stejný z hlediska mozku, jako sbírání jedniček a dvojek. Takže pokud jako chcete dál 7letý děti učit, že dobrý jsou, když mají jedničky, tak musíte počítat s tím, že jako o 10 let později můžete mít velký problém se závislostí na Instagramu. Že z hlediska prostě závislosti, vnější motivace a sebehodnocení je to prostě stejná věc. No.
Takže pokud jsem minule říkal, že tablet k jídlu u předškolních dětí vytváří prostě prostředí pro závislost, u školních dětí je závislost na sociálních sítích vytvářená známkováním ve škole. Což je jako velký strukturální problém, který se dá na domácí úrovni vyřešit tím, že prostě vašemu dítěti vysvětlíte, že na známkách nezáleží. A v okamžiku, kdy kritické množství rodičů přestane respektovat známky jako ukazatel úrovně jejich rodičovství, tak může ta systémová změna nastat. Prozatím je to tak, že i na prvním stupni jsou hlavní brzdou změny hodnocení ve vzdělávacím systému rodičů. Takže to je jedno z témat, který je potřeba otevřít. Druhý téma, který je potřeba otevřít, je výuka českého jazyka na prvním stupni, která vlastně ničí schopnost člověka se vyjadřovat a respektovat vlastní kreativitu a vlastní imaginaci ve jménu nějakých abstraktních pravidel, které vůbec nejsou potřeba k tomu, aby člověk uměl mluvit, psát a číst. A to dělá, že človíček, který vyjde z domácího prostředí poprvé do společnosti, se vlastně jako před pár lety naučil mluvit. A teď, když má poprvé příležitost to nějakým způsobem praktikovat v prostředí, který ho úplně jako nepřijímá tak bezvýhradně jako rodiče nebo rodina. To znamená, může tam dojít k nějakým krizím, k nějakým zraněním, k nějakým konfliktům. Jo, může tam prostě být ta situace, že něco řeknete a ono jako to není úplně dobře. A dostanete tu zpětnou vazbu. Teď jde ale o to, že s tím se jako, to je tak jako jemný a citlivý, že ten první stupeň bychom klidně mohli celý strávit tím, že ty děti se učí vyjadřovat, komunikovat, projevovat vlastní emoce. Ale zároveň se jako naučí číst a psát, to není problém. Akorát, že psát se dá i s pravopisnýma chybama. A my jim vlastně tím, že je učíme krasopis v první třídě a potom od druhé třídy gramatiku, říkáme, ty neumíš dobře česky. A to dělá, že potom na celý život velká část populace má nízký sebevědomí, co se týče vlastního vyjadřování. A mediální výchova na střední škole to potom jako nespraví. Tenhle ten komplex, který se dozvíme díky vyjmenovaným slovům a dalším jako nesmyslům, který na děti narveme na prvním stupni, toho se už těžko zbavujeme ve spoustě případů. A aby byl člověk v 21. století schopný komunikovat a aby byl schopný cítit, že nějaká informace je smysluplná a nějaká není smysluplná, to je tak složitý, že pokud ten člověk nebude dostatečně v sobě a dostatečně mít dostatečnou sebedůvěru a sebehodnotu, tak to prostě nedá. Prostě to neustojí. Budeme se o tom bavit příště, ale teďkon s tím školním věkem souvisí nejenom to, že tady jsou nějaké mobilní telefony a tablety, které je potřeba zapracovat do výchovy, ale že celková práce s informacemi, tak jak se odehrává ve škole, je taky potřeba takový promyslet a naštelovat na nový století. A to je jako daleko větší úkol, než dohodnout si s dětma čas, kdy mají vypnout tablet. Ale když to neuděláme, tak se můžeme doma snažit, jak chceme. Jo, protože škola je médium. A je to velký, důležitý informační médium, v jehož prostředí děti tráví hodiny denně. A samozřejmě nějakým způsobem ovlivňuje. A distanční výuka je jako velká příležitost k tomu, aby jak rodiče, tak učitelé, tak děti nahlídli na to,
co to znamená chodit do školy. A to je důležité. To jako potom přemýšlet. Závěry teď nemáme šanci mít. Ale každopádně jako pokud to někoho stresuje, nějaký domácí úkol, tak ho prostě nedělejte. A ta emoce, kterou si přitom můžete prohlídnout a tím skončíme, je takovej jako jemný komplex, který jako rodiče máte, který spočívá v tom, že máte vlastně strach z paní učitelky. Což je jako normální, když jste prvňáčci a je vám 7. Ale je otázka, kterou nechám ve vzduchu, jestli je to zdraví, když je člověku 35 nebo 40. A možná, že není. A možná, že je čas na to si dovolit bavit se s paní učitelkou jako rovnej s rovným. A zároveň ale vědět, že ta paní učitelka je totálně vyčerpaná. A že v té komunikaci rovnej s rovným má svoje místo empatie, což je něco, o čem taky budeme mluvit příští týden nebo za 14 dní, protože sociální sítě empatii dost jako nabourávají. A že jestli je teď někdo jako fakt na pokraji svých sil, tak je to učitel, který má za sebou jako 8 měsíců totálního masakru. No, ale tím spíš by mohl pochopit, že typ jako prázdniny si může dát taky. A jako ve spoustě aspektech by jako mohl, ale je to těžký. No. Je to na dlouho. Ještě je tady. Dal jsem si za úkol, že s dětmi 10 a 7 zkusím sepsat naši první dohodu k využívání IT u nás doma. Mám v plánu zahrnout do té dohody i nás, rodiče, protože vnímám, že právě v souvislosti s COVIDem také trávím na mobilu mnohem více času, než bych sama chtěla. Prvotním impulzem vždy je, že bych přece měla být v obraze a vědět, co se aktuálně vyhlásilo za nová opatření a nakonec kouzlit ke čtení naprosto nesmyslných diskuzí na Seznamu a podobně. Mám pocit, že nějaká rozumná pravidla si potřebujeme nastavit spolu s dětmi i my dospělí. No, já to dělám taky, no. A oni totiž ty diskuze jsou zajímavé v tom, že tam člověk může zkoumat vlastně tu náladu v té společnosti. Jo, že jako odborný prohlášení nějakého epidemiologa verze 98.665 o tom, jak se bude vyvíjet epidemie, je super, ale daleko důležitější je cítit, jak se mají lidi. Jo, co se jako odehrává na tom podhoubí sociálním. Už jenom proto, že ty lidi jako teď jako spoustu z nás má prostě nedostatek sociálních kontaktů. Jo, a kolem sebe nějakou sociální bublinu, která do velké míry s ním souhlasí. A já třeba potřebuji vědět, jak přemýšlejí ty, co se mnou nesouhlasí. Jo, takže já koukám jako na videa i těch, jako, který nemají stejný názor jako já. A vlastně mě to jako zháčkovává, je to složitý. Můžeme se o tom když tak pobavit příště víc, protože bude asi prostor být víc na sociálních sítích, bavit se víc o tom, co se tam odehrává, jak funguje komunikace na sociálních sítích. Teď bych vám popřál hodně štěstí s vaší dohodou. Takže pokud není další otázka ve vzduchu, tak. Pane Kršňáku, moc děkujeme za přednášku. Já se přidám asi k většině účastníků, jak tady čtu ty čety, že vlastně hezkým, jednoduchým a lidským způsobem nám říkáte, jak bychom to s těma dětma měli dělat, bez nějakých velkých odborných teoretických pouček, ale prostě je to normální běžná praxe. Myslím, že krásně splňujete tu funkci toho sklidňovatele, nebo já z toho ten pocit mám, že vlastně nám tak nějak jako pohladíte tu dušičku a řeknete, však ono to není tak hrozný, ono se nic neděje a prostě nejdůležitější je, aby rodiče byli v klidu, protože pak budou v klidu i děti. Takže
Tohle to je fajn, moc si toho vážíme. Já pevně věřím, že se zase za 14 dní uvidíme v hojném počtu. Přednáška se bude týkat tentokrát ještě starších dětí, budou ty puberťáčky naše, takže tam zase možná budou, jak už vy jste naznačil, platit trošičku jiná pravidla, jiný postupy. Takže se na to budeme těšit a já se ještě dovolím účastníky pozvat i na příští týden, kdy máme poslední přednášku s panem psychologem Ratajem, kdy se taky posouváme dál a dál a od těch příjemných, milých vztahů se dostaneme už do nějakých případných konfliktů a krizí v rodině. Ale věřím tomu, že se dá udělat spoustu pro to, aby jsme buď ty drobné problémy překonali nebo nějakým způsobem to řešili. No a pak ještě jenom kratoučká informace, že zamýšlíme s rodinářem pokračovat i po těchto dvou pánech výborných a budeme se zaměřovat na výchovu dětí, kdy budeme mít tři přednášky s panem magistrem Zdeňkem. Teď jsem úplně zapomněla. Martinkem, tady z našeho kraje Vysočina. A pak ještě se budeme vídat s paní Zdenkou Masopustovou, která je ředitelka sítí studijních center Basic, která zase naopak se bude věnovat tomu, jak s dětičkama pracovat při té domácí přípravě do školy anebo případně při té online výuce. Takže já vám všem moc děkuji za pozornost, vám, pane Kršňáku, za přednášku a budu se těšit zase brzy na viděnou. Mějte se hezky. Děkuju. Hezký večer. Na Shledanou. shledanou. Naslán. Na shledanou.